Tak určitě jde bojovat, ale s tím jsem sem taky přijel. Nikdo nemá nic jistýho, žádný z těch backů, snad kromě Filipa Hronka. Takže všichni mají tu šanci zabojovat a já se o toho pokusím a udělám pro to maximum. Říkám, na vytěžení si nemůžu stěžovat, hrál jsem spoustu oslabení, ke konci sezóny už jsem se i dostal na přesilovku, takže tak nějak se to vyvinula ta sezona takhle. A to, že jsem hrál s mladým backem, tak to mě vůbec nevadilo, on je hrozně šikovnej, má to všechno před sebou a my jsme si na ledě vyhověli a sedli jsme si i mimo led, takže to bylo super. Tak únava tam trošku je, ale spíš to, že jak jsme hráli hodně těch zápasů, tak nebyl čas na nějaký trénink. Takže taková ta únava v tom tréninku trošku je, ale první polovinu tréninku to bylo dneska horší, ale tu druhou jsem se cítil dobře. Věřím tomu, že večer to bude ještě lepší a postupně se to bude zlepšovat. Přece jenom byl jsem naposled na ledě minulou středu. My jsme hráli poslední zápas a od té doby jsem řešil všechny věci okolo odletu a příletu sem, takže bylo to trošku hektičtější. Tak rozhodně cítím, že co se týče bruslení, je to úplně něco jiného. Tam nejde si odpočinout vlastně, protože furt máte někoho na zádech, furt za váma někdo lítá, bruslí, takže je to hodně o tom bruslení a už jenom to člověku dá hrozně moc do toho hokejového života. Tak samozřejmě pro mě je to jako sen reprezentovat, a když je takhle šance zabojovat i o to mistrovství, tak o to lepší to bylo samozřejmě a jsem nadšený, že tady můžu být. Já si myslím, že každý, kdo tady je, tak nějakou šanci má, protože ty kluci tady jsou všichni hodně kvalitní a každý o to může zabojovat. Já proto udělám maximum, když se stane, že se to třeba nepovede, tak se nedá vůbec nic dělat. Já jsem vůbec rád, že jsem se mohl podívat a dostat tu šanci vůbec o to zabojovat. A když se to povede, bude to nádherný, když se to nepovede, tak se holt nebude dát nic dělat, ale tak to prostě je. Pak s Davidem jsme odehráli, myslím, že výborný rok loni, i teď vlastně na švédských hrách jsme spolu hráli, myslím, že se nám to povedlo. Takže když třeba pak nějaký zápas si tady třeba spolu zahrajem, tak za mě určitě dobře, protože Davida znám, hraje si myslím dobře. Takže já to budu jenom vítat a uvidíme, jak to celý bude. Tak vlastně ten konec vlastně jsme měli, že jsme hráli 5 zápasů v 7 dnech, takže to bylo hodně náročný, ale vlastně trošičku mi pomohlo, že vlastně ten poslední zápas jsem vlastně dostal trest do konce utkání asi nevím, ve 8 minutě, takže jsem si odpočinul, teď vlastně jsem měl 3 dny volno, když jsem taky něco dělal, abych v tom zůstal, ale jak trošku jsem odpočinul, zregeneroval a vlastně když pak jedete na tu reprezentaci, tak to je takovej nový impuls k tomu, že se na to vlastně tak těšíte, jak na to, že si vezmete ten dres a vlastně i ty kluky, který nevidíte celý rok, tak jsem se na ně těšil a to mi určitě dodalo energii a takže se cítím velmi dobře teď. Tak vlastně já musím říct, že jsem úplně nadšený, že jsem si vybral tuhle cestu, protože ta liga byla strašně moc kvalitní v tom bruslení a v tom tlaku hráče vlastně na puk, protože tam není čas vůbec na nic, takže já jsem fakt rád, že jsem tam šel. A myslím, že mi to hodně pomohlo v těch reakcích a v těchto věcech a vlastně jsem viděl, jak ty kluci tam se připravují, jak se o sebe starají, že tam prostě ta mentalita je úplně někde jinde než tady a určitě mě to posunulo jako hráči, jako člověka.